Já jsem si myslel, že to bude na ten zpěv jenom na kámu gotovu. Jeho veličenstvo nás dnes pozvalo na večerní ples. Potřebujeme krásné oblečení. Huberte, pojď sem. Dnes večer jedeme na ples. A potřebujeme šaty. Co by si přála, má drahá? 15 loket sametu, prosím tě. A pro mě? Třeba hedvábí. 2 litry. Cože? Neslyšel jsi snad? Můžu se k vám přidat, drahá matičko? Taková otrhaná služka jako ty by nám dělala na královském plese jenom ostudu. Ale já bych to všechno stihla. A ještě bych byla hotová. Myslíš? Stejně to zase všechno naházíš pod postel. Myslíš, že to nevím? Myslíš, že máš málo práce? Posuneš cigáru. Rozstříj to. Až budeme zpátky, možná budeš hotová. No tak, neplač, Popelko. Co chceš, abych tě přinesl? Něco, co tě cestou člověkne do nosu. Dobře. Proč nejít s ní? To mi asi cvrkne do nosu. Tady v tohle do kostela a doufám, že budeme šťastně a kdo skupí.